Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je Huňáča, vás vítám u nového videa, ve kterém se podíváme na to nejlepší za rok 2020 CSka. Nebojte, nebudu to vybírat já, protože kde jindy bychom se mohli dozvědět, co letělo za rok 2020, než na tomhle tom fóru, schválně nechci zmiňovat jméno, abych nedostal žlutý dolar a nesnížili se dosahy. Tak se pojďme podívat na to, co tenhle rok letělo nejvíc. Jako první a nejlajkovanější příspěvek tady je, že na mapě Anubis spray Bčka, jako by to písmena, je starší než jeho hieroglyfy, protože si to rozklikneme, je napsaný Bčko tady a až teprve na tom jsou udělaný ty hieroglyfy, vlastně jak to udělali v té textuře, té mapy, ty vývojáři, takže to je cool, ale jakoby, že zrovna tohle to bude nejupvotovanější a bude to mít 44,5 tisíc upvotů, je šílený. To je takový ten jako random post, který prostě stane virálně jak svině, to je halus. Jako další tady máme cross map flashing, OK, takže jasně letí to na Mirage tady, ale letělo to od někud, nebo jak to je? Jasně, jo, jasně, takže to je jakoby na Miráži, že flashujete z Bčka na Ačko, to je docela cool, to letí docela dlouho ten flash, no. To je kokos, počkat. Nězle. Jo, to je díko ještě k tomu, já jsem si říkal, že to letí nějak dlouho, ne, že to by flashlo, už to by poplo někde třeba tady by to poplo, že jo. A i tak by to možná mohlo toho typka v tom jako v té džungli jako flashnout, ale, nebo half flashnout, kdo ví, ale jo, flash kill, já jsem Pepe Gátok, čtu špatně, cross map flash kill, chápu, tak to mělo být asi cross site flash kill, ale jako cool, hodně cool, se mi líbí, dejdon to. Způsob, jak skákat do vendou na Miráži, tak se jdem na to podívat, to mě taky zajímá docela, normální, jasně, normální verze, sideway, ok, to je cool, to může být docela hard. Tadyhle to jsem taky zkoušel, myslím, že jsem to jednou dal. Ok, sideway and what? Spin 360, to je cool docela. Jako na flex je to dobrý, tadyhle to. Čekaj, backwards a sideways backwards, ok, nebo words. A ještě tady bylo něco, ne? Ještě tady bylo něco, tady jsem viděl něco ještě. Jo, kickflip, chápu. Portal gun. What the, wow, to je cool. Minecraft, let's go. Launch your safe into the sky a přiletí do namera. Ježiši, ne. Ok, to je cool, to se mi líbí, to chápu, to je jakoby dobře udělaný. Chápu, proč to má tolik upvotů. Pračujeme. Před 9 měsíci, když CSko zažil vlastně druhý boom a hrál ho nejvíc lidí, co kdy hrál CSko, tak zažilo i takový jeden achievement, že to hrálo v momentální chvíli 1 milion hráčů, nebo v jeden moment prostě 1 milion hráčů, to je cool, to je taky pěkný, že to tady vidím takhle hodně vyopoutovaný, to se mi líbí. Fixnutý nejhorší bug za hraní s Deaglem. OK. What? Co to je za animaci? Ne. Ježiši, jasně, on tam totiž, tady to jsem už někde viděl, že vlastně tam, jasně, to je cool, tady to je cool, že vlastně tam jdete přes ten palec vlastně, že když to vyhazujete normálně, tak jdete, jo, tak vlastně jakoby to jde přes palec a nedává to smysl, že v té animaci toho, jak to vytahujete ten eagle a asi to tady toho animátora pěkně štvalo, takže si s tím pohrál, udělal to docela cool cestou a vlastně tam opravil ten palec, aby vlastně ho byl nahoru a mohl to v reálu realisticky vytáhnout. To je cool, to se mi hodně líbí. Další příspěvek tady je, že wallhack nemůže fixnout stupiditu nebo hloupost prostě, nebo nemůže vám pomoct hlouposti, bych to asi přeložil do češtiny v tomhle tom případě a je to na Overwatchi jakoby, jo, tady to on to tadyback viděl, ale ok, chápu. Hej, mně připadá, kdybych tady ten Overwatch taky viděl. Ježiši, ne, tak já jsem viděl jenom tady ten klip, mě je zle, ne, on tam, to je Pepega, on tam fakt spadl, já jsem tady ten klip viděl už to před nějakou dobou a jako, jo, tohle to je fakt vtipný, jo, prostě tady tohle to jsou jako, tady tohle to je většina cheaterů v kostce prostě, takhle hloupí jsou většinou, to bych jako strašně se smál. Ok, tady máme obraz apartmánu, to je dost cool, dost se mi to líbí. To bych si nechal vyvěsit třeba tady do studia za mě. To je docela v pohodě. V pohodičce. Ok, tady je popisek k tomu vlastně, jak vypadají Twittery ostatních jakoby head a potom je tady CSko, ale jako ono to sedí k tomu, prostě ono to k tomu sedí. Mějte si, že prostě taková clown face na to je prostě, že i vlastní Twitter mají prostě jako udělaný pro memes v podstatě.
Jako aspoň něco udělali Valve dobře, aspoň něco, jakoby, co si budem. Nebo jestli je to teda oficiálně, ale myslím si, že když tam má tu fajfku. Tak je pak dost pohotovaný je tady ten Bullet Ace, nebo One Bullet Ace, One in the History of CSGO, halus. Tak tohle to, chceš, aby se, jakoby, aby se ti stalo. To chápu ty apouty. Jako ty pek hodně musel nechápat, já si myslím, že všichni musí nechápat. Ok, ten chat tam jako vypadá dost tak, jako že nechápou. A dost se tomu smělo, jo? To rozumím. I kdybych jako prodával, nebo kdyby to bylo 15-14 momentálně a tady to bylo poslední kolo. Kolikátý kolo, že to bylo? Ne, 12-13 to bylo, takže 13-13 momentálně, tak jako bych se taky zasmál, i kdybych to měl prohrát a jdeme s tím jako tu hru. To je cool. Tady dobrá zmínka k tomu, že prostě týpek nechápe, proč ještě matchmaking nemá 128 tyků. Že se oni dívají na prostě nejlepší hráč nebo na svý oblíbený hráč na majoru a dívají se na to, jak hážou smoky, jak se lineupou na ty smoky a potom, když to chcou vyzkoušet oni sami na matchmakingu, tak to prostě nedopadne správně. Což je chyba, my jsme dneska třeba taky hráli matchmaking a prostě nezvládali jsme tam ty smoky, protože my je neumíme na 64 tick, že jo, my jsme se učili na face it a prostě spousta smoků na face it jako nejsou stejný jako na normální matchmaking, je to šílený a dost mě to mrzí, no. Tohle to chápu, prostě má tolik upvote. Hele, já se lognu, ať můžu dávat upvote taky. Pojmenoval bych to něco jako ruce na stůl a tady jakoby ruce dolů. Nejjednodušší Mirage Windows Mode. A je to takovýhle troll totální. Taky tam videa mám rád docela, jakoby občas jsem se taky u nich zasmál. Yes, tady to souhlasím. Nejlepší smoke, no, do window. Yep. Tady ten používám taky občas, no. Je docela dobré, doporučuji naučit, jako. Hele, pokud si chcete dostat ze silveru, tady to doporučuji. Nejlepší smoke, jako co můžete hodit. Cool. Teď bych si tady postuje post, aby věděl, jak má hrát CSko po tom, co bude mít zlomenou ruku. Tohle je halus. Tohle se mi líbí jako zajímavý nápad. Jako dost cool. Jako, já jsem si říkal, jako, že okay, když máš zlomenou ruku, tak prostě si vajzu, nezahraj si. A tohle je možná řešení, jakoby. Jakože neříkejte, že to není špatný, jako neříkejte, že není ten člověk high five head. Si to tady jakoby uložil, ukládá si to tady a uvidíme, jak to dopadne. Třeba už mělo zlomenou ruku. Sváně, podívám se do komentáře, jestli už měl zlomenou ruku. Jo, aha, tohle je přímo fotka toho tapeka, já jsem si špatně přečetl čas, že jakoby, jak vlastně on používal vlastně klávesnici, nebo jak on hrál, když jako měl něco s rukou. Ok, chápu. Tapek tady ten wallbang zkoušel vážně dlouho a jednoho dne se to prostě povedlo. To je takový ten wallbang, který prostě chcete, aby se stal prostě. Chcete, abyste ho dali a zkoušíte to vážně dlouho. To jako znám tady tohle z toho. Jsem taky párkrát zkoušel, ale ok, že zabije dva tapeky. To je hodně cool. To je něco jak prostě takový ten třeba wallbang, který dala Esuba. Na teďka nevím, proti komu hráli, ale před pár měsíci nebo před nějakou dobu dala Esuba dobrý wallbang na Warpassu, tak to je něco podobného. Tu správnou CT stranu, to jakým způsobem oni to hráli, tak by si měla připsat i to druhé kole. Hohoho! Tak to ne! Další highlight pro Levyho! Nebo jak Simple vlastně dal na trainu ten wallbang, to fakt jsou takový ty momenty, že si řeknete OK, tohle to je dost cool. A dobrý line, jakože zajímavý lineup a se zkouší jako aby dlouho. Zajímá mě jakoby jak moc ho to omezuje v tom, aby holdil, jestli holdil mid, tak jako asi OK, že to mohl zkoušet v podstatě každý kolo. A jestli to zkoušel dlouho, tak jakoby gratuluju, že se to povedlo. A 13 000 upvotů zasloužených bych řekl určitě. Ok, týpci to prohrávali proti Rage Cheaterům a prostě tak nějak jako pobíhali zmateně kolem a najednou se stalo tohle, tak ok, tohle to chci vidět, co se tady stalo. Takže granát, jasně, prostě už dělají prostě hlouposti, protože 15 čest, jak jinak. Jasně, hází prostě vipo. A pojď, teďka to přiletí nějakému týpkovi a pomůže mu to, ne? Nějakému teammateovi, anebo to jo, ono mu to fakt pomůže tomu teammateovi. Let's go. Pojď. Tak to je cool, jo, takhle jako, že můžem dohodit na ten mate, v podstatě, to je hodně v pohodě, no. To by se mi líbilo, kdybych takhle jako vybíhal, jakože, sakra ty vole, jako, nemám nakoupí, no, najednou mi přiletělo do ruky AWPčko, nesnižoval bych se, jako, tohle je hodně v pohodě. Škoda, že tady jako není vidět pak třeba nějaký kill, nebo nějaký double kill, nebo něco takového, to bylo ještě cool, ještě víc cool, ale chápu. Tejpek tady píše sám, že nejvíc lucky kill, co kdy můžete vidět. Prostě tapek spadl omylem, si myslím, že tam chtěl crouchnout a prostě píknout, spadl, prostě stříděl a urval ten kill.
Tak ho, ok, ten týpek je fakt lucky a vyhrál tím kolo. Halus, hodně pěkný. Prostě hele, občas tvůj oponent má prostě velice lucky den. A já nevím, jestli tím jako odkazoval, že ten týpek má cheaty, anebo prostě fakt jako, že vyskočil a dal mu hlavu, ale předpokládám, že to spíš to no. Tady to, když se mi stane, že prostě jakoby dostanu nějaký lucky shot a mně se stává fakt do ní často, že umřu prostě na to, že týpci běhají a dávají hlavy, šílený. Mně se to stane taky jednou za 20 let. To je pečí, tady do docela pěkných 5 killů, jakoby tady to story bych viděl tyjo u sebe ve sérii, kde reaguju na vaše klipy, tak bych byl hodně rád, tady to bylo hodně v pohodě. Dobrý ukončení jako poloviny, hodně v klidu. Takhle se drží Bčko, dámy a pánové. Myslel jsem, že Smoke dal 100 plus damage, ale ne. Tady to nevím, jak je myšlený. Jakože jo, že dává 100 plus damage, jo takhle. Jo, aha, že jo, fakt, že dál, jako on si myslel, jako, že mu dal prostě ten Smoke za 100 damage, jako jak ho chytil. Protože on ho chtěl vlastně jakoby chytit, aby se pokazil ten Smoke, aby prostě nedopadl na to CTčko a on mohl okolo toho Smoku hrát, ale prostě dostal pak hlavu od typka, který vybíhal z rampy, takže smutný příběh. Chápu, no, tohle to, ale jako myslel to dobře, myslel to chytře, jak to viděl ten Smoke. Tohle to bylo docela clever. Typek tady používá fotbalový míč na S2 jako wallhack, what? Jo, jasně, jakoby, že aby viděl, kde ty typci přesně jsou, já to nemůžu zvětšit asi očividně. Lol, o. Kámo, ale tak jo, takhle typek si chtěl třeba jenom zahrát fotbal, bráško, typek si chtěl prostě jenom začutat. On ti ho kupnul zpátky ten míč a ty prostě si s ním ani nechtěl zahrát, ale okej, okay, ten stehalus, to chceš, aby se ti stalo, tejto. A týpek dal asi svůj nejvíc lucky shot za svých 4000 hodin. OK, ten týpek má ještě víc nahráno šá a já mám fakt jako hodně nahráno. Tak okay. Hele, ale brácho, já bych to chtěl fakt jakoby vidět ve full screenu, please. Nevidím to ve full screenu, OK, tak jo, co tady dal za kill? Ukaž to. Já už si myslím, že dal tam kill. What? OK. Takže na to se podívám ještě jednou, on jel nahoru vlastně, já jsem si říkal, že ho nezabil to tejpka, ale on dal kill, takže vlastně mu dal kill na tejpkovi přes zeď, tím pádem, počkej, a dal mu tam jako někde, někam, a já nevím, jestli vystřelil semka, přemýšlím, kde by to mohlo být, jakoby, tady si myslím, že nic není, ne, že tam vlastně to místo, nebo jako, že by to bylo na hevnu, mohlo to být na hevnu, a nebo střelil jako někam semka a tím pádem vystřelil si myslím někam na train. Nebo semka někam na trény. Já nevím, kde to teďka přesně je, ale jako můžete ještě napsat do komentářů, kde ho zabil pravděpodobně. Ale tohle to je halus. Na rampě ho zabít nemohl, jedině prostě na hevnu nebo tady někde, on to ukáže ještě z druhé strany, OK. Tak cool, takže bylo to na hevnu. Dobrý. Lol. Tak tohle to bych jako zabrečil, no. To bych si stěžoval docela asi v chatu. Kažete dora, poslát na dora, to mě zdochla. Ok, další nejlepší shot tady, takže jasně byla tam prostě nožička, díky tomu dal prostě jeden kill, a zase to nemůže dát na full screen, bohužel, skáče dolů, střílí a dává hlavu, a zase vyhrává kolo, tf, tady další takovýhle podobný týpek, ale on ho hantil prostě s nožem, takže on věděl, že prostě nemá šanci, jo, že prostě on slyšel za sebe, že on prostě skočil, se večul, a vyhraný. A teď to jsem myslím, že taky viděl ten klip. Ok, rychlej 7 sekund scout ace, což jakoby je dost OP, protože ze scoutu musíte dát často jakoby hlavu a on dal zatím 4 hlavy, 5 hlav, on dal fakt všech 5 hlav, what the fuck? Kámo, ten pick je hodně najetej. Já jsem teda čekal, že třeba 1-2 hráči budou nahitovaný od teammateů, ale jakoby on dal prostě 5 hlav, to je takový, to je hodně cool, to se mi hodně líbí. Ok, solo defending B-side with scout 1v5. Nebo, no 1v5 asi, takže ok. Zase to nemůžu dát na full screen, ale hází se Smoke, bude hrát asi okolo něho. Nebo v něm, maybe. Myslím, že to je prvního typka jako asi dá nožem, že jo? Jo, nebo tak, prostě ninja defuse klasický. Jasný, rozumím. A já jsem teda čekal, jako, že tam s tou scoutou něco jako pošmelí. Přežije? Nepřežije. Ani to ne, tak to je slabý. Tak tady máme, že nejdelší kill feed, prostě tady ta ikonka, prostě killu, se všema novýma ikonkama, protože ty byly taky přidaný tenhle ten rok, takže tady no scope, ne vlastně, že byl slepej,
dostal assist, jakoby, nebo Flash dostal assist, tady ten týpek, dal noscope s VIPem přes smoke a přes stěnu a hlavu. Let's go. OK, tady to je cool. No nic, dámy a pánové, tohle by bylo pro dnešní video, dámy a pánové, všechno. Doufám, že jste si užili to nejlepší CSK za rok 2020, tedy minimálně to, co nabídla komunita. Já se s vámi pro dnešek loučím. Lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte a napište mi prosím do komentářů, jestli chcete vidět další podobná videa, kde budu reagovat třeba na CSK nebo na nějaký jiný věci, videa, kauzy a tak dále. Chtěl bych to vidět, protože bych chtěl nějakým reakcím začít. Já se s vámi loučím, mějte se a zatím ahoj.